Dobrý den. Tak já jsem samozřejmě zklamaný s tím výsledkem, z toho výsledku, protože chtěli jsme přijet potvrdit náš dobrý výkon z toho prvního kola a samozřejmě pokusit se odvést nějaký body, což se nám nepodařilo. Myslím si, že hlavním důvodem toho bylo to, že hlavně v té ofenzivní fázi jsme dneska nepodali dobrý výkon. V defenzivě si myslím, že nám to docela po celý zápas jakoby fungovalo. Věděli jsme o tom, jak Baník hraje. Myslím si, že hlavně první půli jsme se výborně vyrovnali s těma náběhama těch útočníků. S tím cílem určitě Baník šel. Tak tam jsme hráli velmi dobře dozadu. Myslím si, že ta výstavba nám někdy šla líp, někdy hůř, ale když se nám to povedlo třeba i fotbalově dostat se někam na útočnou polovinu, tak na 30 metrech od brány plus minus ta naše kvalita končila. Myslím si, že tohle se zlepšilo až příchodem vlastně nových hráčů a nakonec největší šanci jsme měli tím, že si domácí mohli dát vlastní gól, kdy vlastně dvakrát tam franknul Benny Kanakimana, což byly naše asi dvě nejnebezpečnější akce v tom zápase, takže z defenzivní fází bychom asi mohli být spokojení, bohužel ten gól, který přišel, tak byl asi hodně laciný z našeho pohledu, z našeho autu. U rohového praporku, kdy jsme vlastně nezastavili rychlej protiútok a pak domácí tu kvalitu tady v ten moment prostě prokázali a Everton ten zápas zase rozhodl, takže z tohohle pohledu Baníku gratuluju a nás mrzí, že si nevezeme nic. Díky za hodnotení a poprosím otázky. Dobrý den, Baltinem, toho vykazovaného bodu nevyžít tady třeba zpětně Martinsovým Beranovi na tu špatnou kooperaci a ještě to, že nepřerušil pak ten break. No tak myslím si, že jsme už špatně řešili ten out, tam vlastně myslím, že Dominik Holý to nezahrál dobře. Myslím, že Kuba Martinez v první fázi ještě předskočil dobře, že ten balon vlastně získal, ale ta přihrávka byla trochu pomalejší. Takže určitě to tam přerušit šlo. Teď je otázka, zase samozřejmě ten hráč neví dopředu, jak to bude pokračovat, tak se nebo nebude. Dostal by asi žlutou za to. Takže z tohohle pohledu, když víte, že z toho gól padnul, tak se to určitě přerušit dalo. Nicméně, jako zase, že bychom hráče nabádali k tomu, aby faulovali na útoční polovině, jako to úplně nechceme. Takže v tenhle ten moment asi jo, ale víte to až prostě, když ta akce skončí samozřejmě. Překvapil vás Baník tím, že vystřídal proti čtvrtku dneska 7 hráčů, bylo to pro vás překvapení? Jo, přiznám se, že bylo, protože spíš jsme čekali, že když uhráli takový dobrý výsledek a některý ty hlavně ofenzivní hráči šli dolů poměrně brzo už i ve čtvrtek, takže jsme čekali, že budou v základní sestavě, a takže trošku nás to překvapilo. No. Zeptal Boši, že v té ofenzivě vaší, jestli momentálně to byl dneska špatný výkon, nebo nemáte momentálně kde až tak brát? No, tak myslím si, že když vidíte naši lavičku, tak zase těch variant tam moc není. Máme vlastně asi 5-6 zraněných hráčů, některý už z jara vlastně dlouhodobě, takže z tohoto pohledu těch variant tam moc nebylo, ale minule určitě ty hráči hráli líp než dneska, i ty ofenzivní. A myslím si, že dneska, když tam přišel Honza Fortelný, i Dan Souček, i potom Benny Kanakimana, tak ty to oživili, ten náš výkon dopředu, a takže uvidíme příště. No. Tak bavíme se pořád a víme, že ještě prostě potřebujeme, protože ten kádr je poměrně úzký, ale samozřejmě zase to není tak jednoduchý za prvý a za druhý. Zase nechceme jenom hráči na to, aby jsme rozšířili kádr a prostě hráči, který by nám prostě pomohl. No. No tak my máme dvojici brankařů 33 a 36 let, myslím, že se nepletu, takže z tohohle pohledu jednoznačně jsme hledali gólmana, řeknu takového třeba mladšího, modernějšího střihu, což Klement si myslím, že splňuje a bude se adaptovat na ten náš fotbal, zvykat si a uvidíme, jako určitě s ním počítáme prostě jako do brány do budoucna jako vá týmu. I proto jste měli dneska na lavičce dva brankáře s sebou ještě? No tak my jsme je vzali, aby to nevypadlo, že je nás tak málo. Ale já bych se zmiňoval na tu stoperskou trojici. Mě překvapuje, že nehrají zprava Teky Jašky, že tam je Martinez. Proč to tam nebylo vás vaše pohledu? Teky Jašky dovolí třeba dávali backup? Tak já si myslím, že jako jsou variabilní, že to může být taky tak, ale myslím si, že Teky, i když není Čech, tak má výborné organizační schopnosti. Myslím, že pohybově na tom trošku líp než Marťas. A takže na tyhle ty první dvě kola jsme zvolili takhle to rozestavení. Ještě nějaký dotaz na trenéra? Ještě si můžete
Čím jste tak teda pokryli ten paní, protože oni pak něco neměli, nebo jestli můžete přijít na nějaký plán před zápasu? No tak jednak jsme chtěli vlastně napadat jejich rozehrávku, protože myslím si, že asi vzadu máme dobrý hlavičkáře, tak pokud by to lítalo někde z hlouby pole nahoru, tak myslím si, že v těch vysokých míčích jsme silní. A pak v momentě, kdy prostě ten míč mají pod kontrolou, tak si slez trošku níž, aby jsme jim vlastně nedovolili ten prostor za obranou, kde mají náběhový hráče, rychlí hráče vlastně vepředu, tak aby jsme tyhle ty balony pokryli, a to si myslím, že se celý zápas dařilo. No. Věděli jsme, že nesmíme pustit ani do protiútoku, tak bohužel ten jeden druhý půli to utkání rozhodnul. No. Já myslím, že jo, že asi jako samozřejmě je to fotbalista, bylo to vidět i dneska, když tam prostě přišel, že si věří, že je sebevědomý, na míči silný. Ale v těch postupných útocích zase, že by něco vlastně vymyslel, nebo prostě, že bychom dali prostor na to, aby něco vytvořil, nebo šel do koncovky, ne, ale tohle byla breaková situace, kdy jsme prostě propadli na útoční půlce. No. Jak se